Já furt nevím, jak dosáhnout za megakorporaci nějakého většího úspěchu, jako dobití, protože když dobiju území, tak k čemu mi to je? Stejně nemůžu, teď si to nebudu spravovat, teď mám nízkou kapacitu. Budu mít obrovský penalizaci, už mám teďka prostě technologie, cena technologie 22% a tradice plus 36%. Nebo je to tak míněný, že se to tak má hrát v podstatě, že ta megakorporace má takový nějaký výhody, že mají mít takovýhle penále? Protože koho chceme ještě přibrat třeba? Evandary, jako osobně Diri a Evandary. To je dvojka, jako kterou si myslím, že bychom měli to. Han by byl fajn, jenže problém je, že oni jsou mají vše možný smlouvy s Avabiány, takže tam to asi úplně neklapne. Kvesibor, to jste všem daleko a hlavně to jsou falešní Zedariáni, takže ty musíme zničit. A tohle to všechno, tady to nemá cenu zlepšovat ty vztahy, protože to je zabitý. Takže otázka je, co chceme dělat vlastně. Hlavně nesmíš civit na paroži a musíš pochválit jejich pravou nohu. Musel bys vytvořit vazala ze sektoru. Nazdar Azraeli, vítej. Jak jako válčí Diri s Kaloktorou? Protože Diri má tady území. Diri má tady území a evidentně se nějakým způsobem dostává sem, asi přes Oskox. Časem budeš mít opakovatelný tech plus 10 nebo 15 na sprawl, jinak vyhraje dle mého taky máš skóre a to jak je součást ekonomické síly, spojenectví a pak tuším, že i vojenské síly. Takže v podstatě jako na skóre to vyhrát. Ale je fakt, že na dominanci nebo něco takového tady asi úplně člověk nevyhraje, že jo? Sakryž, kde jsou tady ty? Kde je tady Viktory? To je v kontaktech? Ne, v tom v situation logu. Viktory. Okay. Jsme až šestí. Kde je před náma? Evandary, Igariáni jsou před náma. Proč jsou, jak jsou? Mají lepší ekonomickou sílu. Technologie mají lepší. Množství systémů samozřejmě, ale s tím nemůžeme jako... Množství systémů a počet kolonií, tam to nemůžeme jako soupeřit s nikým. OK. Takže musíme jako ekonomicky být výrazně silnější. Budeme válčit a zakládat vazaly. Hele, tak uděláme jednu věc, vyzkoušíme to, uděláme vazala. Jak se to dělá? Pro Lulz. Haribo. Vytvořit vazala. Jméno, jak se bude jmenovat? Haribo. Konečně ty prášky zmizí. náhodně? No já nechci, aby se to jmenovalo random. Ne, to bude nějaký náhodný jméno. Jak bys to mohlo jmenovat? Zedarianské Pils Empire. Haribo budou vazalové, kde budeme schánět drogy. Haribo chutná malými dospělými. Jak by se mohl bez... Nevím, necháme to asi náhodně, můžeme to kdykoliv asi přejmenovat, že jo? Nebude tady půl hodiny
Zyrarian Holy Enterprise. Perfektní. Subsidiary. OK. Oni mají celý tohle, jo. Jak se mi změní ty... Status change, Zyrarian Subsidiary. OK. Contacts. A... Máme jenom 50 plus 50% síla Pathetic. Dobrá, to beru. Tak by to mělo být. Loyální. Kasus byli... Tak. Jak se mi změní... Jak se... už proto. Docela dost. Ha, dobrá. Release subject, tak to určitě. A... Potřebuji zlepšit vztahy trošku s nima, ale consumer goods se nám zvedlo. Takže jim dáme consumer goods, měsíčně jim dáme 10. A dáme to na 15 let. To by nám mohlo zvednout trošku vztahy. Tak. Kolik máme sprawl? 94. Stále teda nad. Ale výrazně nám klesly penalizace za tyhle sty. Všechno nám vypršelo. Co všechno? Healthcare, diplomatic capacity. Healthcare určitě chci. Diplomatic... Určitě chci a capacity overload, jo, prosím. Si můžeme za ty mouty, my jich máme docela dost, my jich máme 249. To se bude pak hodit do války, protože nám to přidá třeba na 11 let 25% ke zbraním, nebo k armor hit points a takhle. A to krát zapomenu samozřejmě, takže to je jedno. Oni mají megastrukturu? Jo, to mají. Ale to v podstatě nic neznamená, protože těžko jí postavěj. S tím, jak je to drahý. Tak, jak jsme na tom tady s pirátstvím mimochodem? Pirátství... Tady jsme ho potlačili. Myslím, že jinde jako pirátství ani není, že? Takže... Kdo nám vylevloval? Tulanga. Nikdo nechce být stále Tulanga. ZMS Bigaras se přibližuje ke Gargantue. Černé díře. To je Gargantua, černá díra Gargantua. A zjistili, že nejsou sami. Na okraji horizontu události. Našli jsme tam kouli nějakou. Zajímavé. Technosféra. To vyzkoumáme. To bude nějaká prasárna. Kde to je? Že bys mě tam třeba přesunul... Hro. Infinity Machine. Kdo to objevil? Infer. Infere. Posílám ti depeši. Cool. Někdo ztratil kouli na petank? Posílám ti depeši. Přiblíž se. A to nemůžeme vyzkoumat. Je potichu, ale bude navždy. Shit. Nuže dobrá. Prozkoumej systém ještě. Ještě, že to není u nás. Bojíš se, pošli mě pryč. Musíš to prozkoumat pořádně. Systémy, všechno to tam hezky. Proměř, změř.
Fleet Academy, Ship Strategic Experience, Naval Logistic. Ah, to je dobrý, to nám přidá kapacity, to budeme potřebovat. Ty jsi to prozkoumal, nebo kdo to prozkoumal? OK, tak jdi zkoumat dál. Ne, v podstatě my teďka úplně nemůžeme... nic dělat v rámci rozšíření. Tady stejně nejsou žádný planety. Jo, abychom třeba založili někde planetu a udělali z toho sektor zase zvlášť. To nemůžeme teďka. Když jsme přišli o sektor zprav konečně na ostatních planetách Office. Já vím, no ale stejně jsme furt v mínusu. Sprol, musíš chvilku počkat, pak potřebuješ věce level 3 a potom dokonce level 5 a víc. To bude zajímavé. Kde je Tulanga? Nikdo. Čeká na pojmenování. Jak se ti žije? Jak se může žít 142 letýmu starci s 1,4% šancí na úmrtí? Basty. Tebe vyhodili, jo, z toho, z Hariba. Kam ti pošleme, hele? Já myslím, že máme ještě jednu volnou výzkumnou loď. Jep. Kde to je? Tady. Nepočkej, ale ty jsi guvernér. Tak nic. Tak máš smůlu. Jsi nezaměstnaný. OK. Počkej, schválně, ale podíváme se. Jak máme ty branch offices? Uhánu, Igaria a Dir. Zkusíme Uhánu. Tady. To je dražší, ale udělám to víc energy. Tak to uděláme. Jsme pozadu s vědou, takže jedeme vědu. Jedeme vědu. A hlavně na planetách, kde je hodně populace. No, taky... někdo nám zemřel. Taky... čím blíž, tím líp, no. A oni hlavně nemají planety. Mají stejně 34 všude. Ha, oni tady nemají planety. Oni mají jenom 3 planety. 1, 2, 3. OK. A oni mají? By bylo fajn, kdyby šlo nějak líp zjišťovat ty populace. Rychlejc. 19. 14. A to je jedno. Stejně další teďka nedělat nebudu asi. Pak nám zemřel. A už to jde, Apophisy, krásný, moc děkuju, vítej, díky za Prime. A synku, pojď, proslov a pohřeb. Kuba Šmejka.
to je asi tak všechno, co bych chtěl říct o Kubovi. Nech tě mu nebe lehké. Jo, já vím, Lorde, já vím. Tak jo. No, vidíš to, Basti, a můžeš převzít vládu na Zedí. Nevím, jestli v tvém případě bude nějak extra dlouhá. Pošle ti někdo do nejtě, nešel zvuk. nebude asi příliš dlouhá teda, ale uvidíme. Snad tam nestíneš napáchat škodu. Ovlivněn různými prášky a léky. Tak, my musíme, tyjo, jídlo nám vypadlo. To byla Haribo, tam se pěstovalo hodně jídla evidentně. A minerály, ty kráso, to nám vypadla veškerá talenta produkce. Upkeep jeden krystal, no ale my krystaly nemáme na vrch. Kde seš? Construction ship. Shit, to je lepší vyrobit novou. Endir Lang Prime. Jo, vlastně, teď je to na tom. Shit, oni to přesunuli. Furt myslím, že jsou civilní lidi, lodě jsou na tom. Construction. Zde. To udělal schválně. Nazdar, Josef. Vítej. Zkoumat lepší vědu a technologie. Ano. Shit. Sožak, Agvesibor. Porušili svůj pakt o neútočení. Diri Imperium a Sožak jsou rivalové. A Mekonas a Sožak mají neútočení. No to se mu se nedivím, no. Mekonas je docela trnem v našich očích, tady všech. A Sožak je též. Ale zajímavé, že se tam přidal i Kvesibor. Dobrá, tady postavíme na krystaly. Tohle bychom teoreticky mohli osídlit, ale tam toho moc není. Jak jsou na tom ty vztahy s těma našema... Jo, Ježíš Maria. Hele. Migration Treaty, yes. This will increase the trust each month, okay. To je za prvý. A nemůžeme je přidat do toho, nemůžeme je přidat do federace. Oni musí být nezávislí, okay. Tak, a tady mi postavte, prosím, pěkně ty krystaly, to už jsem měl mít dávno, sakra. Diri stále bojuje, vidíš to? Dobrá připomínka. Diri. Jop. Attacker, Defender. No a kde je Attacker a kde je Defender? Offensive War, Kalkturan. OK. Defender prohrávají asi teda evidentně. Kalkturani mají 57% exhaustion jako útočníci a... Jo, protože oni mají ještě jako spojence Mekonas. No a Mekonas jsou netka vedle Diri, takže to je taková proxy válka trošku ze strany Kaloktory. Jak to vypadá s populacema a s pracovníma místama? Tady pracovní místo není. Třeba ty minerály. Jedno, dvě. Můžeme všude upgradeovat consume goods, což je sice fajn, ale uděláme to určitě na Zedy primárně. Protože to je planeta, která bude v podstatě nejvíc v bezpečí vždycky. Relativně. A má největší obranu v podstatě. Což mi připomíná, že bych možná mohl dobudovat u všech planet obranu. Tady jich je hodně. Kolik to máme vůbec tam military power? 2900, cool. Potom pozřeči ten vazal přidal do victory score. Okej, vidíš to.
Situation log, který... Subjects, Subject Empire, 531, jo, přidal se. Ale je zajímavý, že se přidal jako 531, ale my jsme měli předtím 4000 nějak rovný, plus minus nějaký pár bodíků a teď máme 200 jenom 70. Něco nám kleslo. Ekonomická síla, aha, ono se to v podstatě, my jsme přišli o 300 ekonomické síly, ale získali jsme 531, takže vlastně 200, těch 270 jsme získali. OK. Kde je nejslabší? Sožagové jsou slabší než my, a Vabiáni jsou slabší než my. A Vabiáni mají ekonomickou sílu o něco silnější teďka teda, relativně. Technologicky jsou zaostalejší, lehce. Počet systémů, počet populací mají o něco, no v podstatě stejně no, populace. 300 let ještě budeme hrát. To jsou 300 let, to je jak dva kubové. To jsou jak dva kubové. No, můžeme mít... Nemůžeme v podstatě, protože jsme furt v mínusu. Já mám sprawl 96 a maximum je... Nebo a capacity mám 70. Takže jsem furt 26 přes, takže furt mám jako penále, ale mám menší penále, takže to je lepší. Ale ono to taky je míněný, aby se to hrálo, jenže tady není žádná planeta, která by se dala jako kolonizovat v podstatě teďka. Dobře. Ta je dost špatný habitability a to není dobrý. Jo, amenities, používání amenities 80% plus a upkeep plus 80% populace. Takže to fakt není dobrý, až jediná žlutá planeta je zde a zelená tady není žádná. Takže máme smolíka, můžeme jediný co můžeme zabírat třeba nějaký tyhle systémy, ale to je tak všechno asi. A měj se hezky Basty, čau čau. Kdo žil déle, já či Acer, ty jsi žil déle, 142, Acer měl 130. 8? Něco takovýho, myslím. Construction complete. Jak? Počkej, jak je den? Co to je? Aha, oni jsou jako jeden. Aha, já myslím, že jsou tři. Jo, takhle. Dobrá, takže jdeme ty Zedia, upgrade mi tohle. Mě to stává 45 krystalů a jeden krystal měsíčně, což máme teďka v plusu. Minus. Oh boy. We picked up the signal, jasně. Takže zachytili jsme signál a původem je z té titanově nebo kovové, kovový koule, na kterou jsme narazili předtím. Rytmické pulzy nebo rádiové vlny, které míří do černé díry, kolem které na již je orbitě. What is doing on beyond? Okay. We don't have time for this. Myslím, že by to pro nás a naši existenci možná bylo lepší. Nevím. Ale mě zajímá, co to je a nechci to vědět z chatu. Děkuju. Bez randa aspoň. A dáme... Takže potřebuju... Jste už říkali, že budu potřebovat trojkovýho, jasně, dobře. Což nemám, protože všichni pochcípali. Infer je na jednička stále a... Kde je ten další, kdo... Admirál Uši Misako vylevloval. Apophysi, proč jsi stále tady? Já jsem tě nikam dál neposlal, co? Prkínka. Já bych to mohl udělat teda ještě tak, že vás prohodím asi. V rychlosti. Nejméně zkušený, nebo minimálně zkušený, nebo to minimum potřebný má LG, nebudu tam dávat čtyřkovýho, že když tam můžu dát trojkovýho. Takže vás prohodíme. Zatím. Infere, budeš teďka na chvilku, prosím tě, jsme tě teleportovali zpátky na Zediu a budeš teďka velet
výzkumu naší akademii flotily a LG jakožto zkušenější vědec bude prozkoumat. Potřebujeme druhý názor na tu kouli. The Endless, nazdar. Závidíš těm, co nejsou tak tupí na cizí jazyky, jako dokážu si to přečíst. Já jen děkuji za ty češtiny, co tam někdo udělá. Tuhle hru vůbec neznám, mrknu na to. Tady jako textu je dost, no. Ale čím díl to hraješ, tak tím je to furt to samý, takže to pochopíš pak časem, ale jo, jako jasný, no, chápu. To, ono už, jak je to složitější, tak to, jak je to ta strategie od paradoxu, tak ta čeština, nebo aspoň schopnost to přeložit je potřeba, ale nikdy není pozdě se naučit alespoň nějak pasivně anglicky poznat ty slovíčka, přeložit si to aspoň takhle jako jednoduše, ale chápu. Znám. Hele, Infer akorát vylevloval na dvojku, tak to je krásný. Hnedka byl schopen přihodit ruku k dílu. Tak a vzhledem k tomu, že máme další teda krystaly, tak bychom... Tak bychom mohli... No, zatím tady postavíme tohle. Tak bychom mohli vyupgradeovat další consume goods, ale uvidíme. Sheet, já bych potřeboval, co tady potřebuji, amenity housing, to je v pohodě. Chrám. Teď budeme mít hodně consume goods, teď budeme mít hodně spotřebitelského zboží, takže budeme moci trošku jako utratit, ale... Otázka, jestli chceme. Co tady dál můžeme? Hydroponická farma by nebyla špatná teďka možná, ale není to plýtvání místem na tyhle budovy? Asi je trošku. Alien zoo tady postavíme. No jasný. Kurňa, to je special budova. Nemáme ham. Acer zemřel ve 143 letech? Construction. Ne, teď byli o rok přece. A Acer zemřel dávno předtím, ne? Jaký divný. Nebo jsi skoukal na záznam? A to je nějaký divný. Nazdar Josef, vítej. Jak se vede? Co s těma volatile modes? Máme plus 3 krystaly, ale to jenom protože tady se staví. Jaká planeta ještě běhám? Jo, co? Proč nemůžu? Jo, já nemám našetřený krystaly. OK. Dobrá, v pořádku. Koukal jsi se na záznam. OK. A to je nějaký divný. Dý byli vorok, ne? Přece sakra. Už aby současný guvernér byl odstraněn, chtěl jsem říct si, doufám, že se nepředávkuje. Tak nic, Acer byl nejstarší. Fakt jo, tyjo. A já myslím, že byli o rok jenom. Tak nic. Pojďme si zahrát u toho, u těch kurátorů, kde jsou. Jsou karavana? Jo. Máme ty? Pojďme koupit. To se vyplatí, ne? Nebo to mají. To je kolik? 1300. Aha, oni mají množstevní slevu. To jsou šmejdi. Pojďme si koupit ty. Pojďme si koupit nějaký jejich mince. Pojďme otevřít relikviary. Military rations, all markings on the packaging of one of... jídlo. OK, shit. OK, můžeme si zahrát ještě to.
Nemáme. My nemáme. Nemáme. OK. Nothing. Fuj. Tak nic. Nemám štěstí v automatech. Je mě fajn celý den za PC, makám na realitním portálu, nic. Oh, OK. To je docela velký. Jako S, jestli to je jako S-reality. Jo, já taky jsem celý den za PC, takže... Jo. Přesedělý, vykoukaný... Infinite Machine. Ta lepka u toho zní velmi tak přívětivě, nebo vypadá tak velmi přívětivě a tak hezky. A minerály nám Jo, možná bych ale mohl udělat to, že přestaneme prodávat ty minerály. A... To se nám trošku zvedne. Wait, what? Kdo na koho, kdo tam? Apophis. Apophisy, kde jsi? Tady jsi, OK. Tak zdrhej. To asi nebude tam dobrý. Pojď sem, hele. Pojď sem, pojď prozkoumat tyhle dva. Technologie je zajištěna výborně, Tulango, ať už si kdokoliv. Nechce být někdo Tulanga? Máme stále vědce. Volného. Já bych byl docela za ten reaktor, protože ten se bude hodit a je lepší ho mít hned, nežli později. Opuštěná brána. Starověká podprostorová brána byla zjištěna blízko VX-799 černé díry nebo singularity. Vypadá to, že byla postavena zcela mikroskopickými nanity neznámé konstrukce nebo neznámého designu. Tahle konkrétní brána ukazuje, udává známky toho, že byla někdy po své počáteční konstrukci upravena. Její propojení se zbytkem sítě bylo přerušeno a namísto toho jediný platný cíl je neprozkoumaná skupina hvězd mimo naší galaxii, která byla označena jako L-cluster našimi astronomy. Přestože brána vysílá slabý elektrický signál nebo zdrojový signál, byl záměrně uzamčen do nějaké udržovací smyčky, která zabraňuje její aktivaci. Dokud nenajdeme nějaký způsob, kterým přerušíme tento proces, tak L-cluster zůstává mimo náš dosah. OK, zajímavé. A na to budeme potřebovat toho pětkovýho, ne? OK, jo, to nám dalo. Ukažte nám, co máte. Caravan Cruiser. Beru. To bychom mohli dostat dva? Ale protože oni přijedou k nám a pak zase odletí od nás a vždycky nám to nabídne, takže bychom mohli dostat druhej. A L-gate. Je to tady někde jako ukázaný, nebo ne? Bude zajímavý. We have learned of mysteries, blah, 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 blah. These gateways have been deliberately, blah, blah. Jo, to je to samý. OK, L-gate insights 07. OK. Zajímavé. Tak, a tady nestavíme nic, což je teda blbé. Ale měli bychom. Je to na Endirlangu. A na Endirlangu... Já nevím, co postavím teda opravdu. A postavíme pravděpodobně Aloyze, protože ten nám taky chybí. Jo. A nazdar, Alice, vítej. Vítej. Docela vtipný, Acer umřel v cirka jednu hodinu.
streamu a Kuba cirka v hodinu a půl streamu, respektive bylo na něj na to myší asi 20 sekund. Plus asi 20 sekund. To bez sebe nemohli vydržet staříci. Ale jak se rozrostla ta konfederační, nebo ta federační flotila? 5700, ok, zkuste nás někdo napadnout. Že já nedržel hubu? Okay. Dobré? Válčíme jenom s Avabiány? Ne, přizvali si zase Sojaga. OK, to je šmejt. A my jediný, my nemáme žádný claimy na to. Co kdybychom tentokrát trošku, ne, uni. Škoda, že se to nedá dát úplně jako dolů nebo zmenšit. Co kdybychom si tentokrát zažádali o planetu nějakou? Tohle to by měl nárokovat ten, ne? Tohle by měl nárokovat Igarián. A tohle to přemýšlím... tohle to bude docela hnus. Dá se v té válce, respektive dá se to udělat tak, aby ta válka skončila tím způsobem, že tohle to nebude vlastnit Avabián, tyhle systémy, a ani já, protože já je nechci, já je nemůžu spravovat a není tam planeta, abych vytvořil sektor. Takže zbrojíme, no, budeme muset. Nějaký ten Alois máme, no, ale není toho mnoho. Takže pak přemýšlím nad tímhle, s touhle schrumáží. Z toho by šel vytvořit sektor, ne? Případně. Což by bylo docela asi těžký možná to nějakým způsobem udržet, vzhledem k tomu, že by tam byla jeho populace. Ale, máme vůbec na to naklejmovat? Úplně ne, co? Počkej, bych si musel ale prvé otevřít klejmovací tu. Tak to zaber po planetu a daruj Vazalovi. Jo, vidíš to, já to můžu darovat vlastně, jakoby, já to můžu darovat tomuhle přímo, okej. Okay. Počkej, a on ten Vazal je taky korporace? Počkej, schválně, to jsem se nekoukal. Megachurch. Ne, kapitalisti. On není megakorporace. Nebo je? Je megachurch. Je megachurch, okej, okay. Megachurch. OK, tak nic. A dozvím se nějakého kapacitu? Nedozvím, co? No nic, zkusíme naklejmovat tohle teda. A pak to nějak vyřešit asi. 40... 240, 320, a můžeme klejmovat i během války, ne? Asi. Zkusíme tyhle dvě planety zatím naklejmovat. Uděláme to takhle, bum bum, naklejmujeme si to celý a i tuhle ten systém a tohle to můžeme taky, na to máme ještě, to bychom taky mohli, kde to je? Tady to je 380, jasný. Dej to sem.
Vazal se nemůže rozšiřovat sám od sebe, leda by si byl, tuším, nějaká monarchie či jak. Okej. Ha, to je zvláštní. Já naposledy Vazala měl v době, kdy Stellaris jako vyšlo poprvé, jo? To byl úplně první let's play ze Stellaris a tam jsem měl Vazala, ale od té doby ne i. Takže, a ještě zvlášť teďka to určitě se taky nějak proměnilo. Takže, Wargoal Conquer Claims. Může zvolit oba? Ne, okej. Tak, set Wargoal. Tak, zavři, okej. Než to pustíme, tady máme co? Tady máme ty. Můžeme to můžeme to spojit? Se nedá spojit přece. Že tady psalo, že se to spojuje, tak pak to zjistilo, jako že se to nedá spojit, tak sem. Počkáme tady, uvidíme.